Čau čau, moje jméno je Kosta a zdravím vás u Robloxu. Jo, já vám vysvětlím, co to je. Takže tohle je taková zajímavá hra, něco jako Minecraft. A je to prostě, je tam prostě více her. No, tak začneme. Jo, a když se někdo ptal, tak mám MP7. Počkat, jo, to je MP7, dobré. Tak to je taková blbá mapa. Já jsem se lekl. Protože takhle se stříleli. Já se schovám. Takže tak no. Nevím, kdo mě střílí. Vůbec nevím. Je tady. Tak tady asi ne, no. Au. Počkat. Čím to na mě střílel? Jo, já se podívám, shotgun. A tady double. Ne, to není ono. Tady ten striker. A že by to mohl být on? Granatomet. Aha, ale tak to ne. Ne, to vypadá na granátomet. Ale jinak mám RPGčko. Tam zdoběhnu. A to jsou všichni proti sobě, já neviděl. Au, no dobré. Co to má tu zbraň? To já si vezmu zinu. Ne, to se radši vezmu tu MPčko. Takže tak no. Ale zrovna když jsem si to chtěl. Jak to říct? Nebo, no to je jedno. Dobrý. Takže, jo, tady je laser. A tady si dám tady to. Dobrý. Je, to je loď. Loď, která se potápí, jo, to je dobrá mapa, ale moc malá. Sakra, tady někdo teď je, jo. Jo, zrovna když musím přebít. Jo, už tu, friend. Jo. Ty já mám kumára nebo co? Že mě to tak svědí. Teď jsem to nedal, protože jsem se škrábal, mě to svědí strašně. Kumár. A je mrtvý. Jo, co to bylo? Moje kašla jsou zbytky. Ne, já budu šetřit. Taser. Je to dobré, taser. Ha. Jo, a ještě se dá s tím RPGčkem se dá ještě vydělávat tak, že se zabijete. No, co říkám, plus. Takhle Kosta, no. Super, já říkám boom. No, to jsem... Au, no tak to jsem nechtěl.
Já se nebudu teď zabíjet. Jedu na ně. Nebudu je šetřit. Člověk ho nezabil? Blbé. Ale a mohla bych jsem... Říkat, že jo, tak je to... Jo, je to tady. Už... Tak. Teď je to dobrý. Tady vlezu. Není tady nikdo. Není tady nikdo dobrý. Jo, dobře, ale zabil jsem se. 200 jsem dostala. Asi radši vydělám. Počkat, já si to tady dám jenom, jo. Ne. No, tak. Tak si to tady dám, aby viděl na to. Tak říkám, aby jsem si... Počkat, jo. Dobrý, tak tam to má být přesně. Sakra, snajperka. Tam to zase. Je tady část. Počkej, co to je? Noha? Jo, noha. Panel to jako... Noha! Dobrý, jo, tak láky. Čeho jsem zabil? Tyjo, já si beru anakondu. Počkat, a co je tady to? Co to je? Počkat, to si zkusím. Co to bylo? MD... Taká zběrám. Ježiši, za to se omlouvám, to jsou takové bugy, co se může stát každému. Tak tady tou zbraní určitě nikoho nezabiju. Baru. Ale má to hrozně moc nábojů. Já zabil z této zbraní, dobře já. To je jedno. Si teda beru tu anakondu. Tak. Vypadá to jako koutka, ale není. Jsou dvě koutky. Tady to... Au. No tak to zase asi nemohu všimnout. To je jedno, je to jen hra. Tak jdem do tady té kabiny. Tak já jsem zvědavý, že tady někdo bude. Jo, takže. A omlouvám se za ty postavičky, to najde nějak bugle. Víš, to je správně. Co to bylo? Ani jedna trefa do něho. Ne.
Jo. Nedufávaj. Takže vyhrali oni. Classic Wicked. Dobrá mapa. Jo, to je dobrá. Zase se omlouvám za ty ruce. Omlouvám se za ty ruce zase. To nechápu. Ha. Ale můžu aspoň takhle Já se omlouvám za to, že se silně nestrefím, že se blbě zaměřuje s tady tím. Počkej, je tu někdo? Ne. Počkat. Ale tu někdo není. Tam. Tyjo, to je neskutečný, on se rozpadne. Někdo mě vyhrál. Ne, já prostě do něho jdu. Co to bylo? Tyjo. Dobré, kašlu. Tak co si vezme? Já bych řekl, že to je to, co měl. No, tak G18, co to jsou, ale to jsou pistole, pane bože, Magnumky si dám, taky ta laser si dám, kamufláge, ale nechci kamufláž. Ale zajímavé, že ta levá pistole, to na medituje. Tyjo. Ještě 2 minutky, nebo minutu a končíme, jo. Tyjo, co to bylo? Ale to je jedno. Dobře, takže já se s váma teda loučím. A jestli se vám tady to líbilo, dejte like. Jestli ne, dejte odběr. Než taky dislike. Mě to stejně nebude vadit. Je to moje první video. Tak čau, kluci, ahoj.